Slnko počas leta svojim horúcim dotykom nešetrilo, ale ak sme neboli opatrní, na našej pokožke okrem bronzu zanechalo i alergie. Prečo dnes nimi trpí toľko ľudí? Aj o tom budem hovoriť s odborníkom na prirodzenú starostlivosť o svoje zdravie. Ľudia sa nevedomky dopúšťajú mnohých chýb, ktoré môžu byť príčinou ich zlej reakcie na slnečné žiarenie. Člověk v podstatě dříve pojídal daleko větší množství věcí, které měly vlákninu, která mechanicky čistí střevní stěnu, věci, které měly hořčiny, takže docházelo k regeneraci jater a pokud snít nějaké toxiny, ty byly z těla daleko rychleji vylučovány. A potom je zajímavá, že to je záležitost poslední doby. Když se rozhlídnete po obchodech, co jiného výrobci nabízí na mytí pokožky, nežli tenzidy, které jsou naprosto nefilozicky, kde dochází při jejich dlouhodobém používání k předpoškození pokožky. Tenzid je takzvaná povrchově aktivní látka, to znamená, umožňuje z tohoto pohledu spojit vodu s tukem. V principu rozpouští tělesné tuky a de facto zbavuje tu pokožku toho hydrolipidového kyselého ochranného pláště. To poškození, to poranění v tomto smyslu je na tak nízký úrovni, že si toho člověk nevšimne. Já bych to přirovnal, když se říznete. Za týden se vám pokožka zregeneruje a ten řez se ztratí. Tam nemáte žádný následky, spálíte se, to se ztratí, ta pokožka je schopná, my jsme nastavili na přežití, ta pokožka se zregeneruje. To jsou ale lokální záležitosti. A teď si vemte, ale tělo myjeme tenzidama, či zrušíme. A co musí dělat tělo? Musí to dávat do původního stavu. My jsme nastaveni na přežití. A když tohle to děláte každý den, tak nikoliv za 14 dní, nikoliv za měsíc, ale po nějaký ty době se objeví problémy. A to je jenom tady to, že by to v podstatě likvidovalo ty fyziologické podmínky, které tady jsou na pokožce. Máme na pokožce i miliardy symbiotických mikroorganismů. Ve chvíli tady to dáváme, my likvidujeme těm symbiotickým mikroorganismům jejich přirozené životní prostředí, no a bohužel v přírodě neexistuje to, co jsem nazval mikrobiální vakuum. No, takže když není dostatečně silná tady ta symbiotická mikroflora, která pokožku ochrání jako svůj životní prostor, tak jednoho krásného dne slyšíme: pane Hádek, já mám na zádech plísně a to jsem nikdy neměl. Ono to trvá nějakou dobu, než se ta kůže zlikviduje. V priebehu jary a leta si naša pokožka na slniečko už privykla. Riziko však prináša najmä opaľovanie v krajinách, kde svieti na nás takmer kolmo a okrem tepla dostávame od neho podstatne väčšiu dávku žiarenia. Rady dermatológov používať opaľovacie krémy s vysokým ochranným faktorom nezahŕňajú všetky aspekty našej ochrany a otázku, ako sa vyhnúť alergiám, riešia iba čiastočne. Podľa niektorých odborníkov reakcie na slnečné žiarenie nemá na svedomí len slnko samotné, alebo ako sa často tvrdí, ozónová diera. Alergie súvisia najmä so stavom našej pokožky a celého organizmu, ba dokonca priamo s našou výživou a niektorými látkami, ktoré prijímame vnútorne. Takže člověk jde na sluníčko bez toho, že by měl v sobě dostatek beta-karotenu, což je první věc. Druhá věc, teoreticky může mít plísně v trávicím traktu. Těch lidí je velikánský množství a ty můžou produkovat různé fototoxické produkty látkové výměny. Těch faktorů tady je obrovské množství. Pokud se začneme bavit o alergii slunečních, já už tady začínám běsnit, žádná sluneční alergie neexistuje. To dělá se, jaká lidi zvykli dělat ze sluníčka pitomce. Tady je alergie na látky, které jsou fotocitlivé, ty jsou v těle a působením ultrafialového záření mění svoje chemické složení a stávají se z nich látky, které v podstatě potom v těle nemají co pohledávat, které jsou pro tělo toxické a imunitní systém je potom tímto způsobem vyhodnocuje a ono se tomu říká sluneční alergie. Antibiotika, konzervanty, umělý sladidla, čiže těch faktorů je obrovské množství a potom opravdu nestačí přijít jenom na sluníčko něčím se namazat. Ty lidi, kteří tvrdí používání vysokých ochranných faktorů, oni nevědí vůbec, co dělají. To sluneční spektrum má nějaké složení. Oni určitou část vyfiltrují, takže v podstatě tělo dostává informaci, tady je světelný tok,
v podstatě v tom ročním období nejvyšší, ale je to vyfiltrovaný ultrafialový záření. Proč ty doktoři, proč tyto lidem neřeknou, že tady je něco řečeno z odborného hlediska o minimální eritemové dávce, to je znamená do prvního začervenání pokožky a potom zmiz. Když se páte na psa, na kočku, oni si vylezou na sluníčko, když toho mají dost, tak se seberou a odejdou. Menej je určite viac a tieň je dostupnou a bezpečnou ochranou bez negatívnych účinkov. To sa o opaľovacích krémoch s takzvaným vysokým ochranným faktorom bezvýhradne tvrdiť nedá. Kdy tady někdo křičí používat vysoký ochranný faktor, já to považuji, to už jsem říkal, já to považuji za nesmysl. My vyrábíme maximálně 15 a tu doporučuji nejméně vhodná, ale doporučuji pro děti, protože máte 4letý děcko řekne Pepičku, jdi do stínu, nebo se spálíš, jo maminko, a než to dopoví, tak Pepíček už je znova na slunci. Čiže tam to riziko, nebo to, když bychom to vzali, ta nepříjemnost používání opalovacího oleje je daleko menší, nežli ta spálenina samotná. Když jedu do Egypta, když jedu do Černé hory, do Chorvatska, do Řecka, pochopitelně, že si ten opalovací olej sebou vemu taky, protože člověk nebyl uspůsobený k tomu od přírody, aby dělal takovýhle geografický skoky a tam ta intenzita toho záření je daleko vyšší, čiže tam ta ochrana, řekněme, to je to, co říkám, ten sňatek z rozumu, tam bych byl na sluníčku, já nevím, půl hodiny a musel bych zmizet do stínu se samého začátku, takže ten ochranný faktor mě to prodlouží. Ale když můj vlastní ochranný faktor je půl hodiny a použiju 15, tak po ní můžu být 7,5 hodiny na sluníčku. To musí stačit. Pak bychom se měli učit i o těch domorodných lidí. Když přijdete do Řecka, tam někde v 11, v půl 11 to všechno zapadne, někde to zaleze a vylízají až pozdě odpoledne, čili že po tu dobu ty vysoké sluneční intenzity, kdy sluníčko stojí kolmo, tak by se měl člověk skovávat. To jsou takové ty maličkosti, které by se měly doporučovat. Bohužel z tohoto doporučení, když vám to doporučím, nic nemám. Když vám prodám nějaký preparát s ochranným faktorem z 50 a zblbnu vám hlavu, tak si u toho namastím kapsu. To je ten problém, že se dneska na to kouká přes peníze, nikoliv přes zdraví.